Jak mi to jde, Ovi? Parádně. Dál pracuj na tom odražení. Ve výběru budou 3 malojové. No tak, dej mi ten půl. Ne, Tyonova! Jacku, 4. Počítáme i tvýho tátu. Jacku, záleží jen na tom, jestli po pádu. Vince Lombardi, ale musí vstát rychleji. Trenér Maloj, syn nebo ne, pokud se nezlepšíš, do týmu se nedostaneš. No jo, trenére, budu pracovat na zrychlení. Pojď se hraj! Víš, Sasi poznala Aspen v létě na kempu pro faninky módy. Žádný překvápko. Tak proto. Divila jsem se, že Aspen zrovna přestoupila a Sasi už podlehla jejímu kouzlu. Kemp pro faninky módy? Co tam dělají? Kdo ví a koho to zajímá? Děvčata, pojďte sem. Dobrá, tak se do toho pustíme. Claire, dnes s tebou budu pracovat. Ellie, ty budeš jistit Mackenzie a Aspen, ty budeš jistit Sasi. Co? Ale se Sasi jsme na trénincích spolu už snad celý věky. Nepřeháněj, El, jenom asi od školky. Dobře, ale Aspen je tu nová. Z New Yorku. Z Buffalo v New Yorku. Pořád je to New York. Pořád New York. A se Sasi se k sobě líp hodí fyzicky. Takže, pokračujeme. Fajn, mý cíle. Výběr, pak rychlý přijetí na Boston College, pak draft od medvědů. Jo, ten seznam jsem viděl, Jacku. Brácho, s trenéra si nic nedělej, všechny předjedeš. Ale dávej bacha a hlídej si tamhle brumbáka. Portra? Snaží se dostat z juniorky od druháku. Vyrazil by zuby vlastní babičce, kdyby tím zabránil Malojovi v postupu. Jo, je to tvý, hochu. Dívky, přišel čas obléknout si dospělácké trikoty, protože ty zvěsti jsou pravda. Vždycky. Naše škola zkracuje rozpočet a chce zrušit jeden sportovní tým. Takže je to mezi týmem badmintonu, hnus, já vím, fuj, a námi. Takže pokud holky v neděli neporazíme Silver Leaf High, a to pořádně, udělají z nás nějaký kroužek. Kroužek? Ano, slyšeli jako jste. Jako šachy? Nebo dramaťák? Oh, jako ano. Fakt? To je tragédie. To nemůžou, můj táta. Nikdo nepojede přes půl státu, aby viděl kroužek. To já vím a... no tak. Pro boha! Nestalo se ti nic, Karol, to byla moje chyba. Mířil jsem ti na krk. Příště zamyš na ten svůj. To nedává smysl. Já si tam dojdu a přerazím tě ve dví. Tak jo, holky, všechno bude fajn. S Ellie jako vaším starým tahounem a s Aspen jako novým tahounem, jak byste mohli prohrát. Jacku, buď pukem, buď hokejkou. Pukem, hokejkou a prostorem mezi nimi. Posloucháš mě? Co? Nekoukej, poslouchej! Na trenérova kluka nejsi zas tak drsnej. Nesneseš náraz. Portre. Dostanu poslední místo ve výběru. Jo! Ke mně, chlapi. Všichni sem.
Tak jo, slušná práce. Ať dostane poslední místo ve výběru kdokoliv, chci vidět prvotřídní práci. A nejenom na ledě, ale i mimo něj. Žádný šťouchačky a žádný vyvádění. A ještě něco, rozhodně žádný nesportovní švindlování. Čekají nás 2 dny testování. Ukažte, co ve vás je. Chcete náš tým zachránit? Jo. Jo, chcete. Takže všechno, co potřebujete, je ve vás. Jen to musíte najít. Už nejste malí holčičky. Teď jste muži a svět vám leží u nohou. Teď jste ženy. Zařvěte si! Jasný? A jediný, co musíte, hlavně to neskazit. Ne, nenechte mě čekat, jo! Neskažte to! Neskažte to, kluci! Neskazit to! Neskazit to! Neskazit to! Výborně, holky. Příště mě v tom nenechte tak dlouho, jo? Protože se pak cítím trapně. Jo, už se veze. Pátek. Wow, a už nemáme nic. Tu řepu musíš schodit, kamaráde, nebo za chvilku budeš mít drdol. Na haro mi nikdo nesáhne. No tak, je to tradice výběru. Navíc by ti to mohlo pomoct u holek. Buď ticha. No, přestaň do něj vrtat, Sally. Kdo to mekta? Mary? Nezačneš teď plakat, mazlíčku? Vzmuž se! Já nebrečím. Frajírek. Tyjo, až tohle uvidí trenér, tak brečet budeš. Díky, kluci. Vida, bráška nám to vrací. Hrajeme, kluci. Holky, páteční módní výnos. Den sukní, den flirtu. A tak to bude. Paráda. Platí. Co naše tradice? Teplákový pátek před závodama. Brachonátore, na, vím, že je růžovej, ale i tak ti poslouží. Trenér říkal, že ho nezrušil, zaplatil rok dopředu, ale já myslím, že nemohl. Ne, to je dobrý. Budu chvíli bez signálu. Jak ti bude posílat inspirativní citáty? Navíc už jsem ti na něj převedl číslo. Máma měla třpitky ráda. No, který už brzo výběrový hokejista by nechtěl dámský mobil? Mami? Co je s tím autem? Trocha feng shui, zlato, abych ti dodala životní sílu na ten velký týden, co tě čeká. Oh, já se těším, taky se těšíš? Jo, já to udělám. Tak? A jedem. Zlato, co kdybych ti dala nový telefon? Táta tu starožitnost odložil oprávněně. Není to starožitnost, je to retro šik. Myslím, že přikládáš příliš velkou důležitost neživému předmětu. Mystické náboženství, vkládání příliš velké citové energie do předmětu. Z něj může udělat totem, který tě ovládne. Mami, je to mobil, ne glumův prsten. Jacku, máš 30 vteřin zpoždění na odjezdový čas s trenérem. Teď přistavil auto, víš, jak nerad čeká. Dělej. Lépe o 3 hodiny dřív, než o minutu později. Shakespeare. Ani nesportoval, jak by mohl v těch hábitech, co nosil. Ano, pane. Nejspíš ne, pane. Bylo by tak hrozný, kdyby se z týmu stal kroužek. Já chodila do kroužku španělštiny, můj divertido. Mackenzie chodí do vědeckého kroužku, ne? Bylo by to něco nového a nové je dobré. Jako novoluní, nové zážitky, nová nejlepší kamarádka. To je přece Sasy. Možná můžeš přijmout trochu nové energie.
No, nedělá tohle Sasi taky? Připomínka všem holkám, můj večírek je zítra. Téma Paříž. Těším se, přijdu po vědeckým kroužku. Sasi, promluvme si o Claireině Páty. Chce to plán, jak eliminovat Ellie. Ta nová holka Aspen, fakt sexy. Proč se mi vždycky líbějí mrchy? Jo, to je paráda. Obě, mám obě? Díky. No tak jo. Užij si krásný den, broučku. Máma tě miluje. Pá, mami. Čus, smraďochu. Čau, jak je, strupáku? Rád tě vidím. Čau, jak je, krásko? Info? Sukně nemají nohavice. To je tak trapný. To teda. Tak, jde to? Ani ne. Sas, ty víš, že jsme v pátek před zápasem měli teplákovky, žijem MG, ne? Jo, kéž bych nepodlehla. Jo, prostě loni jsme se na tom dohodli. No, ale loni jsem tady nebyla, abych vedla módní záchranu, nebo byla? podívej, tvůj budoucí první manžel, Jack Malloy. Líbí se ti Jack? To jsi mi neřekla. A tuší vůbec, kdo jsi? Slyšela jsi někdy o nástěnce a Jack je její plnej. Dělej, to jsme cvičili. Tak jo. Jacku, jde sem holka. Řekni něco. Čau, kluci. Čau, Jacku. Ahoj. No, tentokrát si aspoň otevřel pusu. Jo, příště třeba něco řekneš. Miluju silný tichý typy. Aha. Nevzbudil ses dnes proto, abys byl průměrný, takže využij dne, než den využije tebe, trenér. Pěkný mobil, Malloy. S ním budeš plánovat manikúru? Hele, nemá trenér pravidlo, že ten, kdo začne rvačku, nemůže do výběru? To snad víš. Už jsi to zkoušel třikrát. Vlastně čtyřikrát. Dělal jsem druhák dvakrát. Idiote. Do toho. Dá mi první. Trenér si pak bude myslet, že jsi to začal. Nemají snad všichni Malloyové volnou vstupenku do výběru? Je to lepší, než jsem čekal. Ty bláho. Rozluč se svým snem. Co to je? Mám od oběda kakaovej knír. Myslíš, že je to s Ellie těžký? Ale bude to jenom horší. Lidi jako my musí někdy udělat těžký rozhodnutí. Já vím. Jen bych si přála, aby se Ellie dokonale ztrapnila úplně sama, beze mě. Je to vlastně smutný. Skoro tak jako ten culík. Kolik jí je? 12? Jo, a mobil po tátovi. Proč na ty věci tak lpí? Ať se posune. Jo, no víš, bylo super smutný, když její táta odešel. Ale život jde dál a není tohle lamač srdcí? Ne, to je lesk blesk. Zkus ho. Možná bych jí mohla říct, že na mě moc visí a ona se změní. Prostě ji nechci nějak moc ranit, chápeš? Dobře, tak fajn. Dej jí šanci. Podpoř její sociální život, ale jestli se bude na Claireině Party chovat jako trapka, měla bys jí odpojit z přístrojů. Píp, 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 píp. Mám šťastný den, mám tu upakánka a kluka s nosem od krve. Na, utři si slzy.
To byla pecka, co zlato? Ty nebrečíš? Nikomu to neřeknu. Nebrečím, nejsem holka. Nic proti. V pořádku. Takže je to míň urážlivý. Jo, nebrečím. Jo, protože nemáš důvod. Jsi přece kluk, ne? Když tě někdo urazí, nemusíš se schovávat na záchodech. Kluci to mají tak snadný. Hele, brzdi, pitbule. V kterým vesmíru to mají kluci snadný? Když tě nějaký mastodon zatáhne do bitky, hodí to na tebe? Ne, hodí se do debky a vylečíš to objímáním s mamou nad banánovým chlebem. Tak jo, ticho. Nebo si chcete dát boj po hlaví, nebo si pište. Jako to dělají všichni pubertáci. Žádný štěkání v mý ordinaci. To není její, můj je růžovej. To je fuk. A myslím to vážně. Držte už ty chlebárny zavřený. Vážně myslíš, že to mají holky snaží? Nemyslím, vím to. Simče. Vážně? Už ses musela někdy vzmužit? Už ses někdy převlíkal kvůli dnu sukní? Co? Přesně tak, kež bych žila tvůj život. Můj život by byl o tolik lepší. Jako fakt? Tak ber, já si vezmu tvůj. Ten bych si neskazil. Platí. Fajn. Vy se chcete ulejt, já si zajdu do snackbaru a dám si škvarky. Miluju škvarky. Proč ležím na zemi? Zapomněla jsem deodorant, smrdím jako chlap. A palec mi chutná jak sportovní tejpa a špína. O co jde? Kruci, kdo mi nalakoval nechty? Mi ukradl obličej! Ty jsi mi ukradla celé tělo! Jak ses dostala dovnitř? Jak jsem se tam dostal já? To je noční můra! Připadám si špinavá! Hele, bouchni mě a pak já tebe. Bouchneme se navzájem. Tím nás vrátíme zpátky. Tak jo. Au! Au! Promiň, klučičí ruce jsou tvrdý. Fuj, proč se děsně potím na divných místech? Na co jsou pak chlupy v podpaží? Hele! Soustřeď se. Co přesně jsme dělali předtím, než se stalo tohle? Psali jsme si textovky. Kéž bych žila tvůj život. Tak ber. Já si vezmu tvůj. To jsme udělali my. Ne, je to jen textovka. Jednou jsem napsal, že bych se chtěl přeprdnout přes celý let a věř mi, nestalo se to. Tak jo, máš pravdu. Textovka nemá takovou moc. Vkládání příliš velké energie do předmětu, že může udělat totem, který tě ovládne. Ne, počkej. Totem může. Ten mobil, hele, je pro tebe nějak důležitý? Nejspíš, jo, teda. Patřil někomu důležitýmu. To není možný. Mama nakonec není blázen. Chodila na přednášky, když vložíš velké množství citové energie do předmětu, můžeš z něj udělat totem, který tě může ovládnout. Blbost, to ne, to je blbost. Vyměnili jsme si těla. Máš lepší teorii, pane dámo? Dobře, musíme odtextovat přání. Kéž bych měl svoje tělo. Kéž bych měla svoje tělo. Chyba. Možná to byla druhá textovka, že by nám bylo líp v životě toho druhýho. Nemysleli jsme to vážně. Má tvoje máma něco z té přednášky? Skripta, vplížíme se k vám. Já se nikam nevplížím. Máma má něco jako řidičák na vrtulník rodičovství. Tak jo, musíme se chvíli tvářit, že jsme ten druhej. Rychlo trénink, lekce první, jdeme na to. Fuj, přestaň mi plivat na vlasy. Technicky jsou to tvoje sliny, to je jedno, soustřeď se. Ukaž, já to udělám. Tak jo, jak chceš, já první. Hokej je můj život, žiju s tátou a bratry dvojčaty. Doma jsou jenom chlapy? Tátovi říkáme trenére a taky doma hodně cvičíme, jako fakt hodně. Au! Au, promiň. Tak jo, já. Žiju se svou mámou, je instruktorkou jógy a celý svůj život si plánuje podle mě. Specializuju se na stuhu v moderní gymnastice. Tak se to jmenuje? Viděl jsem vás párkrát poskakovat. Co? To byl trénink.
Je to naprosto legitimní sport. Au, hned nešil, hopsalko. Co dál, Melír? Padejte. Na tvý oči bych potřebovala brejle. Točí se mi hlava, chce se mi zvracet. V mým těle žádný blití. Jak můžeš chodit celý den na těchto nohách? Jdeme. Ne, nesmí nás vidět spolu, líbí se jí. Nesmí si myslet, že porušila bych dívčí kodex. Dívčí kodex? Hele, jdi pryč, jdi pryč. Jacku, čau. Ahoj, slečno, Sasi. Jú, takže víš, jak se jmenuju. Eli, co tady děláš? Sasa. Vidíš? Mimoňka. Máma přijde pozdě na břišní tance. Jak všichni víme, Bikram je pecka. Takže jdeme. Snad se brzy uvidíme. Pane Maloji. Pojď, Sasi, nebudeme se... Co to bylo? Má Sasa? Prostě nejsem zvyklej být holka, koktám. Hele, měli jsme všechno předstírat. Je to moje nejlepší kámoška. No, máme teď těžší období a ty to můžeš zhoršit. Dobrý, hlavně se nerozbreč. Nic by to tak nezhoršilo, než kdyby mě otec nebo kdokoliv jiný viděl, jak takhle fňukám. Tak promiň, ale mám taky nějaký city, tak... Šš, podělej! Kam? Maloji! Hádej, kam jdu? Mám promítáníčko s trenérem. NSTT. Nebo s tvým tátou. Máš problém, kámo? Proč mě nemůžeš nechat? Jí, jeho, bejt. Přestaň šířit svoji ubohost. Kočička je drsňačka. Jak ti říkají, teplákovko? Eli. Eli, jsem Porter. Ahoj. Moc mě těší. Řekni, že s ním nechodíš. Kdepak, ani náhodou. Máš ráda koblihy? Mám kupon za 12 koblih jedna zdarma, nepůjdeš? Možná bych ti dal tu navíc. Zítra? Dopo? Jo, ale já... Čau. Porty? Chce se mi zvracet. Moc ráda si s tebou zajdu na dobrou koblihu. Když mi prokážeš službu a neukážeš jeho tátovi to video. Myslím, že to den počká. Tak dobře. V 10 dopo. Maňána. Porty. To je super. Fuj. Potřebuju vydezinfikovat. Ale já s Portym nikam nepůjdu a ani mé tělo. Hele, když musím být holka, využiju to a vylepším si klučičí pozici. Musíme se rozejít. Ty, Jackalope! Jdeme, zavolej mi. Hele, nevím, jak dneska dokážeš zvládnout testy. Nesmíš to pokazit. Hokej je celá moje budoucnost. No a pro mě je všechno gymnastika. Na nedělní zápas přijde i můj táta, takže nápodobně krát 100. Mávat mašlí a udělat pár kotrmelců zvládnu. Vážně? To si myslíš, že děláme? Au, ty kamínky na mobilu mě škrábou. Což může mimochodem poškodit pleť. Tak hele, musíš si nechat třpitku a já si musím... chvíli nechat tuhle trosku. Kdyby volal táta a já se ozval holčičím hlasem, tak jsem v háji. Vyzvednou mě mý bráchové Gunra Striker. Gunra Striker a Jack? Došli jim v obchodě se Supermanama jména? Jejich jména vybral táta a moje máma. Hele, vyhlížej modrý pick-up. Jo, a ty jogínku v červeným miniautě. Jasně. Zavolám, až seženu knihu o totemech. Zlom vás. Hej, co to děláš? To je hrozně nebezpečný. Ano, pane, pardon, pane. Teda... Paní, madam, mami. Haló, Jacku, dělej, na co tam čekáš, na pozvánku? Pane bože, to je ono? Čus, mistře, nemáš jiný nohy? Tomu tvýmu štěněčímu ksichtíku nedokážu odolat. Vše zapomenu to. To je tak divný.
Jak se dneska měla? Totálně neskutečně. Paráda! S kým jsi byla na obědě? O čem jste mluvili? Claireina máma mi říkala o zítřejší party, asi se už všichni těší, já bych se těšila hrozně. Téma je Paříž, víš? Olala, to zní skvěle. Jak zvládáš otázky? Potřebuješ nové šaty. Zásobuju špuntu do uší. Tak co říkáš? Nevytáhneme už ty nůžky? Že bys schodil řepu? Asi jo. To jako fakt? Super! Striker bude doslova jásat. Mazlíku. Co znamená schodit řepu? Ahoj. Co znamená schodit řepu? Ne, řepu neschazuj. Co? Tohle si na sebe nenavleču. Jen přes mou holčičí mrtvolu. 5, 6, 7, 8 a natáhneme se až k nebi, brada, pořád jí musíte držet vzhůru a 5, 6, 7, 8 a nohy, 2, 3, 4 a napnout špičky, jako by na tom závisel váš život. A natáhnout se až k nebi, propněte nohy, jak nejvíc to jde. Je to fakt těžký, bolí i jen pohled. A předklonit se a tak, vydržíme tak, tak a... Ellie? Co? Byla mi zima. A cvok nám dál, cvokatí. Cože? Ne, to není vhodné, ne. Hop, jdeme dál. 5, 6, 7, 8 a natáhneme se až k nebi, jako co jsem to provedla se svým životem a nohy 2, 3, 4. To je, smrdí to jak vařený zelí a spocený ponožky. Jo, Striker měl k obědu chili. Nazdar, prej si necháš seknout do hřívy. Zasloužíš si brahaldu. Tak dost, stačí. Jdem schodit Ofinu. Zabíjej mě. Aspoň je ti teď vidět na mužský obočí. Co? Tady Jack, nechte mi vzkaz, nebo ne? Já bych tě zabil, Jacku Malloy. Ale nemůžu bez tebe žít. Zavolej mi. Sasi, máme tu velký porušení kodexu. Právě jsem slyšela Ellie flirtovat s Jackem Malloyem. Hlasová zpráva. Je mi líto, Jacku, teď bych to žvaní nesnesla. Tak prcku, bafní kokos a gatě, namícháme ti protein shake před testama. Jasně, můj. Kokos a gaťky. Gatě. Dobrá. Zlato, mohli bychom probrat ten mobil? Jo? Myslíš to s tím totemem? Paráda, tak to proberem. Eli, jsem tak ráda, že jsme na stejné vlně. Takže řekněme, že ten totem má nad tebou určitou moc. Co by měl člověk udělat, aby ji zrušil? Fajn, že se ptáš. Já to právě udělala. Deaktivovala jsem ten starý a koupila nový. Deaktivovala? Nezačne to platit dřív, než v neděli v poledne. V neděli? Je to dokonale načasované. Cože? Protože se chystá rovnodennost. Rovnodennost? Je to doba, kdy staré plány vyprší. Vyprší? Srdíčko,
Tvá aura má nějakou ozvěnu. Totemová pohotovost. Tvoje máma ti zrušila mobilní volání. Co? Nemůžeme se vyměnit bez obou totemů. Jo, na vyřešení máme jen 2 dny, neděle v poledne. Nebo zůstat v těchto tělech navždy. Ne! Mí vlasy! Ne! Brácho? Zlato, teď tvá aura ječí. Ty, bráchové tě nakonec dostali. Tak dělej, obleč se. Táta tě chce na ledě. Můj táta? Jo, jasně. Do toho, slečinky. Buď to rozsekneš, nebo zabalíš. Velký Santini. To je Jackův táta? Chudák Jack. Chudák já. Ty jo, já jsem si vzal tvůj chránič. Nakažený nejsem. Není to moje pusa, není to moje pusa, není to moje pusa. Zastavujeme? Musím si nutně dočíst jednu knihu. Říkala jsem to včera, zlato. Doktorka Bakerová, lékařská prohlídka. Co prosím, madam? Tak jo, dneska trénink, zítra odpočinek. A pak zápas o výběr při konečných testech v neděli. Ukažte se! To byla přímá trefa do puku. To mě bolelo. Pane bože, fuj, to je studený. Dobrá, Eli. Můžeš si sundat tu masku. Au. Nerada se dívám na jehly a další věci, na které se nerada dívám. Pardon. Zdáš se mi trochu mimo. Tvá matka mi říkala, co se u vás stalo. Vím, že tátův odchod byl drsný. Ztratit rodiče je moc těžké. Koho přesně jsem na ledě sledoval? Mý starý já, pane. Jacka Maloje, pane. Je to moje chyba. Očekávání je můj zločin a zklamání je mi vždy trestem. Autor neznámý, ale nehloupý. Pane, vím, že jsem to zkazil, ale doufám, že budu zase brzy sám sebou. Jako vážně brzo. Říkal jsem si, jestli ti to mám povědět, ale nevím, jestli ti ten větší tlak svědčí nebo ne. 99 dětských psychologů by řeklo, že ne. Chceme v neděli na památku tvé matce dedikovat sedadlo. Je to přesně rok, co... Rád bych se vyhnul tomu, že ve stejný den zkazíš šance na výběr, chápeš? Ostříhal ses. Jí se líbily dlouhé. Ale dobrá volba. Dobrá jenom... Asi v tom budem pokračovat dál. Dala jsem ti do vany omlazující olej a relaxační soli. A přidala jsem levandulovou pěnu a růžové lístky pro uvolnění. Zlato, budeš vonit jako pugét růží. Zelenám závistí. Tak do toho fakt nevlezu.
Ty, Jacko, furt ti tu zvoní mobil, tak ho zvedni. Je to holka. Trochu se bojím zeptat, ale co trénink? Trochu se bojím odpovědět. No, nazdar. Na gymnastiku se ani ptát nebudu. V tvým těle bych brečet neměla. Musíme se soustředit na řešení, poslouchej. Ve starověku věřili, že emoce věnované předmětu z něj mohou udělat totem, který má schopnost čarovat nebo plnit přání. Já, pojďme se přesunout k tomu, co s tím. Tvá máma má pravdu. Fakt lidi šéfuje. Už jsi s ní o mě stačil podrbat? Nejen s tvojí mámou, ale taky s doktorkou Bakerovou. Díky, že jsi mi o tom řekla. Pane bože, prohlídka, úplně jsem zapomněla. Klid, máma ze mě vychovala gentlemana. To s tvou mámou je mi líto, Jacku. Jo a v neděli pro ní chystej dedikaci. Super. A mně je to taky líto. To s tvým tátou. Že odešel. Díky. Tak jo, trapný ticho máme za sebou. A proto pokračujeme dál. Věřili, že kouzlo je nezvratné, pokud se pro jeho zvrácení nesplnil nějaký úkol. Cesta bývá obsažena v samotném přání. Takže šlo o to přání v textovce. Ale pořád netuším, co je to za úkol. Tím úkolem je uspořádat si naše životy. Co? Nějak je vylepšit, protože o tom jsme si psali. To těžko. Já nechtěl zlepšit tvůj život, ani si podělat svůj. Přesně tak. Chtěli jsme život toho druhého, aby byl ten náš lepší. Toto mi věděli, že si budeme muset navzájem pomoct. Víš, nejsem expert na logiku totemu. Já nevěděla, že telefonuješ. Jen ti sem dám uklidňující čaj. Tady je. Jsem si jistá, že to tak je. Řekni, co mám udělat, abych ti pomohla, než mi bohové uzavřou totem a zůstanem tak navždycky. Tak jo. Jestli si máme navzájem vylepšit životy, no tak já se hned zítra pokusím prodloužit tu telefonní smlouvu. A ty přiměješ Portra, aby vymazal to video. Počkej, ten očekává moje tělo, ne tvoje. Co když se naštve? Tak uteč, mý tělo je rychlejší než on. Na první rande půjdu s chupatýma nohama. Hele, proč neděláš svý cviky? Mám teď cvičit? Tak já jen dořešíme ten hovor a... Jo, fajn. Pane, je super důležité, abych ten hovor dokončil. Žádné rozptylování. Mobil ti vrátíme po testech v neděli. V neděli? V neděli. Co by mohlo být ještě horší než tohle? Skonfiskoval totem a já si musím jít koupit šaty na ples. Zemětřesení, hoří! Pět ráno, Jackoušku, tak dělej! Nemrtví, stávaj z postelí! Rychle raní ptáčata, kdo doskáče dál? Jo, pořád, kluk. Sobota. Dej je všechny. Jo. Asi se bavíš, Jacku. Brácho, bez práce nejsou koláče. Dělej, bez tebe nejdu. Dělej, Jacko. Když ne ty, tak ani my. Ty to zvládneš. Co máma vždycky říkala? Bratr je nejlepší přítel, kterého máš, ne? Tak dělej. Fajn, snad to tohle tělo dokáže. Jo. Ten testosteron je fakt neuvěřitelný. Jsme zařadí. Pět kiláků pro odlehčení, mrtvý tah, pár dřepů s činkou a přetlačování. Vítězství je v nohách. Herb Brooks. Ano, pane. Ano, pane. Co? Zařadí? Pořád holka.
Ellie, nechci ani pomyslet na to, proč se stýkáš s Jackem Malloyem. Prosím, řekni mi na rovinu, že to od tebe není žádná zrada. No... Aspen má svý teorie, ale já myslím, že se mi s ním jen snažíš pomoct, ne? Nevrháš se na můj nejnovější objev jako hnusná supice. O, momentíček. Podívejme, co mě to napadlo. Aspen se musela přeslechnout. No, až tě bude příště někdo odposlouchávat, mohla bys prosím mluvit jasněji. Jo, poslední věc. A říkám to jen pro tvý vlastní dobro, drahá El. Dneska u Claire mohla by se zkusit chovat jako... No, nebýt tolik Ellie. Ano? Nebýt tolik Ellie. Tak to ti můžu slíbit. Tyjo, tuhle vůni znám. Ahoj. Banánový chleba? Tak ty ho děláš taky? Dva plátky banánového chleba s obětím a máme sendvič lásky. Oh, broučku, to si řekla hezky. No, chleba je v kuchyni. A tady je obětí. Hm? Oh. No, mám nějakou práci. Jsi napjatá, zlato. Poslyš, vím, že počítáš s tím, že táta bude na závodech, ale nechci, abys byla zklamaná, kdyby on... A Felicia, no, když to nevyjde. Hm? Mám pro tebe překvapení. Holčičí den v lázních. Je. Těším se. Mm. Kluci, myslím, že dneska vynechám posilovnu. Jdu s někým na koblihy. To si děláš srandu, že jo? Poslední zkoušky máš na zítřejším zápase. Věřte mi, ty koblihy mi pomůžou víc než pár mrtvolných tahů, fakt. Co? Brácho! Co to děláš? To je máme na skříň? Jo, to já vím. Nechtěl jsem těma dveřma odejít jako skutečnými dveřmi. To je jasný. Přece. Díval jsem si, jestli tam pořád všechno je. Až by ses dostal do výběru, nechala by ho udělat i pro tebe. Na den královnou? Nebo sladké děvčátko deluxe? Vyber ty, obojí zní dost děsivě. Hm? Děsivě až úžasně. Mami, mohla bych si skočit něco vyřídit naproti? No, budeš mít čas pak. Na den královnou trvá vlastně jen půl dne. Na den královnami. Jacku, potřebuješ si od těch testů odpočinout. Doufám, že to dnes stihneš na ty videohry. Malloyi, mám rande s teplákovkou, ne s tebou. To video trenérovi ukážu. Počkej, hele, nemůžeme si promluvit jako muž se mnou? No, chtěl bych to napravit. Jak? Vzdáš to, abych to místo dostal já? No, rád si vyslechnu, co si o tom myslíš ty. Co? Dojel jsi až sem na svým bezva skútru. Tak si dáme ty koblihy, ne? Tak dobře. Ale tu koblihu navíc ti nedám. To je ono, dám mi první, Malloyi. Počkat! Ne, dost! Nechte toho! Stačí! Dobře. To stačí! Milost! Tak tohle je relaxace. To pálí. To je další procedura? Zlato, děláš, jako by ti nikdy nedepilovali nohy. Co? Už to trvá celý 4 roky. Nejdřív tví bratři a teď ještě i ty. Jako Hetfieldové a McCoyové. Jenže já nejsem Hetfield a je to Malloy, ne McCoy. Ale jinak je to úplně na chlup stejný. Mám otázku. Fakt máš hokej rád?
Opravdu ho rád hraješ? Nebo jen chceš mít možnost být v týmu? V čem je rozdíl? Hele, no, můžeš ukázat trenérovi to video a možná se dostaneš do výběru. Jak ti to změní život? Co tobě přináší štěstí? Přestaň se snažit být někým, kým nejsi. Ale mě jde jenom o hokej. Snažíš se dostat do týmu 4 roky, takže... Jo. Yeah. Tak to je v háji. Nejspíš nejsem dobrý. Můj život je lež. Kdo vůbec jsem? Slušná věcička. Chci ti něco ukázat. Vědecký kroužek. Tak jo, vyzkouším vědecký kroužek. Jestli se mi nebude líbit, máš útru. Zničím tě. S tím videem. Chápeš to? Díky tomu videu, co jsem natočil. Jo, chápu. Dobře. To je fér. Mac? Já úplně zapomněl, že jsi roková hvězda vědy. To je super. Ty mě znáš? Co? No jasně. Ty jsi Jack Malloy, co? Jo, já jsem Jack Malloy. Jsem kluk a narodil jsem se tak. Nic proti vám, pane, ale mám dost naspěch. Můžeme tu smlouvu okamžitě prodloužit? Nebojte se, to jsou jen řasy. Hele. Pardon, omlouvám se, ale prodloužit to nemůžu. Nezrušila ho vaše matka, ale otec. Tady, vidíte? Nemůžou to prodloužit ani o den? Proč to musela máma zrušit? To nebyla tvoje... Ale je to složitý. Pak ti to vysvětlím. Řekni něco jiného, čím ti můžu napravit život. Kromě trhání všech chlupů na těle z kořínků. Nevím, proč jsem si myslel, že to máte snažší. Jo, já to říkala. Hele, potřebuju, abys šel na tu Claireinu party a spravil to se Sasy. Je to moje kámoška a já ji teď nesmím potkat. Musíš být večer kluk. O čem to jako mluvíš? Jack Malloy je pohodář a oblíbený. Takže buď ty v mým těle a Sasy bude vědět, že zapadnu a nejsem nemožná trapačka. To si myslí? Proč se s tou holkou vůbec chceš kámošit? No, ptá se, co by mi zlepšilo život, tak mě teď nekritizuj. Holka potřebuje nejkámošku. Ty jo, musím jít. Dík, Mac. Jo, jasně. Vážně jsem si to s tebou užil a upřímně nevím, proč jsme to neudělali dřív. Já chci popelavou blond, ne popelavou. Musím dnes vypadat super skvěle, jako fakt super cool. Sí, tomu rozumím. To ne. Jste francouzka, jdu na party v pařížském stylu. Určitě to bude velmi autentické. Oh, mais oui, to bude très chic. No, až na tu tragickou bejvalou nejku mojí kámošky, teda ta by si vzala tepláky i na červený koberec. Od 5. třídy se nikam neposunula. Elie dommage. Dojdu vám pro barvu, hned jsem zpátky. Vteřinku. Tak, už jsem tady. Oh, jste rychlík. Takže, no, ta tragická Elie přišla o nej, kámošku, nebo co? No, pokud to večer nezachrání, tak o ní přijde. Což mi mimochodem zcela vyhovuje, protože víte, já jsem z New Yorku a my nikdy neděláme třetí kolo u vozu. Asi chápete, holka z velkoměsta. Haló? Fuj. To
je velice příjemné. Zlato, kde jsi byla? Mami, po lázních, mohla bych jít ke kadeřnici a koupit si šaty? Musím vypadat fakt super, víš, na Kléřině party. Děláš si legraci? Chceš něco nového? Tak jdeme na to, Zlato. Dobře. Asi někoho depilujou. Tady je pan tajemnej. Dělal jsem si o tebe starost, Jusíku. Před zápasem vždycky děláš vofuky, ale takhle jsem tě nezažil. Ofuky? Jo, dělám vofuky. Jakože se stresuji. Má rolba náhon na všechny čtyři? Jo, takže to bych mu měl pomoct. Sobě, zbavit se stresu. Co chvíli klídek a trocha zábavy. Nás se nesnaž přesvědčit. Chceš jít k Owenovi hrát hry. Trenér tě hodí do kurníku se slepicema. Hraní her? Dokonalý. Máloji! O, to je dobrý. Zvládnu to. Myslím. Měl zpravdu. Už jsem tu odpověď našel. Jsem inženýr. Ne jako chytrák. Budu vymýšlet věci. Jo, to je paráda. Tvůj skútr jezdí na limonádu? Hustý, co? Hele, máš to u mě. Vážně. Kdykoliv zavolej. Je pryč. Stejně jako mý váhání nad životem. Díky tobě, Maloji. Díky tobě. Fakt tě teď Porter Gibbs obejmul a potom tě poplácal po zádech? Přesně tak. Život se začíná zlepšovat, co, Jacko? Přesně tak. Jsem tak holčičí, brečím zpytky. Vaší hře prospěje i odpočinek. Čau, Portstre, potřebuju službu dnes večer. Útěk. Teda, holky vědí, jak to rozjet. Ahoj, Portre. Ha, věda. Tak jo. Ha, díky, Portre. To je to nejmenší, co můžu udělat pro týpka, co mě spojil s mým já. Teď běž. Zabij pár zombíků s přáteli. Víš, já mám taky pár přátel, jasně. Mám kámoše a ten dělá v jednom obchodě. Jsme si dost blízký, víš. Pracuje tam, ale je to... Je v pohodě, je spokojený.
ale dneska večer už něco má, takže má asi dost napilno, víš? Jasně, jasně, chápu. Za mnou, za mnou. Tráž, dělej, dobrý. Musíme získat ten portál. Tak jo, asi to bude ze začátku divný. Pro mě to teda divný bude. Způsob, jak představit někoho skupině přátel, je dost složitý. Takže nech mluvit mě. Jackpacku, ty jsi to dal! Co je s tebou, Porter? Jo, ale já vám to vysvětlím. Klid, pico? Jo, tu si dám rád. Ty jo, vypadáš úžasně děsně. Ellie? Jsi to ty? Co ta šílená změna image? Já... Vidíš? Nebyla to pomluva. Pravdomluva. Nemyslíš snad, že ten culík sundala kvůli nám? Ne, kvůli němu. Ellie? Řekni, že to není pravda. Ty víš, co pro mě znamená? Už asi... Od včerejška je můj kandidát číslo jedna na kluka pro druhák, jak jsi mohla? Počkej! Tak jo, ať si promluví. Mimochodem, hezký baret, ani trochu kliše. Oh, merci. Konečně to přiznáváš? Já to fakt nechápu. Pomluva, pravdomluva, nemůžeme být v pohodě. Jo, tak ty chceš, aby to bylo jako dřív, jako pinball u nás v garáži, přespávání o sobotách, koukání na starý filmy? Jo, přesně. Tak dobrý. El, mě už ale tyhle věci neberou. Teď jsme ve druháku. Aspen má pravdu. Prostě ty už pro mě nejsi ta pravá nejlepší kámoška. Ahoj, El. Pojď tancovat. Sleduj. Podáš mi kus blbou, ne? To teda zírám. Házíš do sebe cukry a tuky. Takhle jsem tě neviděl. No, takhle jsem tě neviděl nikdy. A to je špatný? Hele, disciplína je dobrá, ale někdy člověk potřebuje pizzu a chipsy. Takže dneska nebudu ani vzpírat, dělat dřepy. A jediný zvuky, který budu vydávat, jsou tyhle. Hezky. No tak jo. Dej mi to. Dík. Hele, parfémový bar. Paráda. To si jako fakt můžeš vyrobit vlastní vůni? Teda, tohle by překrylo ty prdy u nás doma. Vy máte doma zaprděno? Jo, víš, s mámou se občas uvolníme. To je super. Viděla jsem, že ten rozhovor předtím se asi moc nevyšel. Jo, nechápu, co to plácaj, ta pravdomluvá holčičí kodex. Jo, tohle. Aspen rozjela teorii, že se snažíš asi ukrást Jacka Malloye. Jako fakt? Tak o tom celou dobu mleli? Není její, abych ji ho ukradla. Dobře, teda taky myslím. Hele, víš co? Já jsem slíbila sobě, že to chci se Sasy urovnat. Ale jestli to bude urovnanější bez Sasy, no, pro jednu kámošku slunce nesvítí. Takže já nechodím hrát videohry a nejím pizzu. Co ještě nedělám? Víš, jako z pohledu kámoše. No, kromě toho, že se nepostavíš trenérovi, což se asi nikdy nestane, myslím, že to nejdůležitější... No, ty víš. Jo, jasně, že vím. Já vždycky... Holky, co? Jo, nedávám holky, co? Super kluk má problém mluvit s holkama.
Taky si myslíte, že mám problém mluvit s holkama? Jo, máš. I já to umím líp než ty. A to mám halitózu, zkažený dech. Hele, tak to probereme. Jak to mám napravit? Asi vím jak. Vážně? Mluv holka. Teda mluv o holkách, mistře. Tak fajn. Jediný lidi, se kterými se stýkáš, jsou chlapy. Možná, že bys potřeboval holku jako kámošku, ještě než si pořídíš holku jako holku. Možná. Brácho, ty budeš mít mozek větší než ostatní, protože jsi fakt chytrej. Fakt jo, kamaráde. Dostal jsi mě. Líbí se mi. To je taková nuda. Joie de vivre? Na party bez kluků? No tak, byla bych joie, kdybychom si mohli odpustit tenhle horor. Rychle za mnou. Už. Proč? Ta je dobrá. Bez vás tuhle. Nádhera. Podívej. To má ránu. Ta party je na nic. Ty sasy. Aspen. Nechte toho. Kazíte nám zábavu. Co to tu děláte? Víte, že jste naprosto trapný. Jasně. O trapnosti ty něco víš. Tvoje specialita. No tak, Ellie, to byl vtip. Sranda. Tak jo. Víš, komu by to srandovní nepřišlo? Jacku Malojovi. Oh. No jo, jsme si blízký. Jako tak, že vím, co si myslí. Jako super hustě blízký. Dobrá, to možná ne, to je divný. Jo. Počkat, no, jedna věc je, že ty jedeš po něm, ale říkáš, že on po tobě taky. Tak to musím vidět. Čas na malou výjížďku. Tohle není sedmička, tak maximálně pětka. Pánová Aspen? To je devítka, skoro desítka. Kluci, takhle holky číslovat není dobrý. A co Sasy? Stý je teď vážně kočka. Ne, ta ne, ta chodí děsně zmalovaná, je taková umělá. Vyrostli jsme spolu a teď mě ani nepozdraví. Ale co její kámoška? Ta s tím culíkem. Teplákovka. Moje řeč. Ellie, tak se jmenuje. Já nevím, něco na ní je. Je normální. A navíc je sexy. Sejdem se u řeky. Někdo říká, že je Jackova holka. Uvidíme. Kamaráde, ty nám něco tajíš? Ne. Ano. Já nevím. Tak to jsem zvědavej. Uvidíme, no, co bude zajímavý. Ty jo. Sluší mi to. Aj, mý vlasy. Vypadají ve větru skvěle. O co tady sakra jde? Polib mě. Co? Št. O, Jacky, ty flirtuješ? No jasně, jasně, že s tebou půjdu na most, abychom mohli být sami. Co se děje? Počkej, oni se zjistí. Novej pár, ha? Novej pár. To dělají kodexu. Jakože chcete být sami? Co to mezi těma dvěma je? Hele, nevyšiluj, ale nějak se mi přesvědčil, že se ti líbím. Co? Že ty se mi líbíš. Proč? Protože jsi řekla, ať ti zvýším popularitu. Jo, ale abych získala zpátky Sasy. Tohle je přece porušení dívčího kodexu. Holčičí je jako klučičí? Kluci ti kryjou záda. Tahle holka tě dozad bodla. Ty jsi tak moc kluk. No, jestli si nedáme pusu, budou si myslet, že jsi lhářka. A když jo, tak jsem zrádkyně. Fajn. Měl jsi úkol získat mi kámošku a podělal jsi to. Je to beznadějný. Poslední den hokejových testů je zítra a my se nevyměníme. Můj život skončil. Já se na sebe nemůžu ani podívat. Jo? A mně je ze mě špatně. Co se stalo? Počkej. El, ty odcházíš? Jo, chudák musí být doma před půlnocí, jinak by se jí šaty změnily na tepláky. Tak jo, normálně bych holku nikdy nevyzvala. Ale víš co? Tak jen pojď, gymnastko. A je, holčičí boj. Sázím na tebe, teplákovko. Dík, Porty. Oh, Jacku, nedělej to. Je ty, je to tvoje nejlepší kamarádka, ne moje. Ellie, nechovej se jako kluk, díky moc. Dobře, chceš, abychom byli zase kámošky? Fajn, tak jsme. Dobrý? Děláš si srandu?
Ty o přátelství nic nevíš, Sasi. Stačilo, aby sem přijel někdo zářivější a zahodila s L. Mně, jako včerejší smetí. Asi bych měla aspoň poděkovat. Díky ní ses ukázala v pravých barvách. Jo, a když jsme u těch pravých barev... Ne! Eli! Cvokna? Dál cvokatí, že ano? To se povedlo! To ne, on všechno zničí. Eli, v pořádku? Nikdy jsem tě neviděla něco takového udělat. Jacku! Jacku Maloji! No, nazdar. Kde jsi? To je trenér. Ochu. Upřímnost je první kapitolou v knize moudrosti. Thomas Jefferson. To je jako fakt? Nedělej to. Nedělej to. Ne, počkej. Ne, ne. Dost. Kluci, nebrečí. To je alergie. Mám písek v očích, trenér. Nebreč! Měl by ses podívat do zrcadla a zamyslet se, čím se to chystáš zítra vyvážit. Vyndal si věci z její skříně. To je vše. Dobrou. Breathe in, breathe out. It's over now. Ahoj, Elinko, jaká byla party? Tak nic. Vážně, Eli, proč Sasi? Nemůže je ztratit oba. Já jsem tak hloupej. Jackovi cíle. Číslo 1, být ve výběru. Číslo 2, hrát za Boston College. Číslo 3, draft do NHL. Číslo 4, poděkovat mámě, až vyhraju Stanley Cup. Podepsán Jack Malloy. Dosvědčeno Lindou Malloyovou. Promiň ten dnešek. Taky se omlouvám. Mír? Jo. Nechci ti zítra zničit život. Co uděláme? Počkej, možná mám nápad. Jestli Owen dokáže odemknout Sportsplex, můžeme všechno zachránit. Ozvu se. Takže ještě jedno. Udělali jste ze svých mobilů kouzelní hůlky, a pak jste přečarovali svý duše do těla druhýho? Mám vykrkat slib věrnosti, abych to dokázal? Já slibuji věrnost. Dobře, dobře, věřím vám. A to vás jako vrátí? Je to prostě poslední věc, která nás napadla. Fakt dokážeme, aby naše těla spolupracovala? Jsou to jen svaly. Věř mi. Dnes ráno při běhu jsem přepla na sílu tvýho těla. Udělej to s mým. Já nevím. Sleduj. No tak jo.
Já ti jenom musím naučit sestavu a ty mě naučíš pravidla hokeje. Jdem. Tady, vstal jsem brzo a nebyl jsem jinde než doma. Hezky, ty seš tvrdák, Jacko. Neděle. Oh, ty jsi vzhůru. No jasně, úplně vzhůru. Fajn, máš hotový koktejl ze spiruliny. Přidala jsem ženšen. Už jsem se zmínil, jak je to bizarní. Hele, mám na sobě trikot a třpytky. Mě to říkat nemusíš. Je to Ellie táta? Zatím ne. Chudák Ellie. Jestli se chceš dostat na let na ten ceremoniál tvý mámy, tak... Pohodě, není třeba. Určitě, času je dost. Nechci tam, jasný. Promiň, jen vážně se musím soustředit. Jestli to nevyřešíme dopoledne, budu tvou partnerkou na plese abiturientů. Radši to dej. Dám strupáku. Ellie? Na památku nebeské mámy číslo 1. Moc tu hru milovala. Nejen proto, že jí hrály její děti. Chybíš nám, mami. Ale tvůj duch tu bude navždycky. Dámy, jednotlivě záříme. Ale v první řadě jsme především tým. Na konci dne, když odvedeme dobrou práci, po nás zůstane jen pár uplakaných hráčů badmintonu. Ano, nakopem košíčky! To jsou ty lítací věci, co používají v badmintonu. Nakopem košíčky, co je? Tady se ke mně máte přidat. Jdem na to. Nákopem košíčky! Další Ellie O'Brienová. Hele, je to zápas proti výběru. 4-4, tvý tělo to umí. Dostaneš pár ran a možná upadneš. Ale důležitý je vstát. Jasný? Jasný. Thank you.
Úžasný, dokázala jsi to. Tvůj tým je dal sport. Převálcovali jsme je. A co já? No, odškrtni si číslo 1 na seznamu. Výběr. Tak jo. Chvíle pravdy. Je 11:15, zbývá 45 minut. Kéž bych měla zpět svůj život. Chyba. Co se stalo? Proč to nefunguje? Možná jsme se napojili na totem toho druhýho. Výměna. Kéž bych měla zpět svůj život. Musí v tom být něco jiného. A co jiného? Vyzkoušeli jsme všechno. Musíme říct pravdu. Najdeme mámu, řekneme jí, co se děje, ona tu smlouvu prodlouží. Ne, Eli, to nám nepomůže. Owen nám uvěřil, tak ona taky. Jen potřebujeme víc času. Eli, to nebyla ona. Tvá máma ten totem nevypnula. Jen kryla tvýho tátu. Byl to on. On chtěl novej rodinný tarif. Proč bych chtěl? Jo. Pro svou novou rodinu. Možná bys mohla zkusit zavolat tátovi. Zavolá telefonní společnosti a... Ne, to by nezvedl. Tak to dělá, stydí se, že se neukázal. Co tu děláš? Jdeme. Jacku, nerad se opakuju. Mrzí mě to, Ellie. Mě taky, Jacku. Se svou hrou spokojený? Jsem ve výběru, pane. Já? Těsně. Jen proto, že ostatní hráli hůř. Tušíš, jak se dítě cítí, když tohle slyší? Vidíš, to je tvůj problém. Nedokážeš zvládat potíže, nedokážeš být muž. Nejsi mentálně silnej, proto se otevíráš slabosti. Pustíš k sobě emoce a ty tě srazí k zemi. To stačí. Co je moc, je moc. Dnes jsi byla vynikající, Broučku. Takže myslím, že vím, co se děje. Pochybuju. Chyběl tam někdo, kdo tam měl být? Když někdo, kdo tě podporoval a byl tam celou dobu pro tebe, je najednou pryč... Já o tom nechci mluvit. S tou ztrátou se vyrovnáš. Jsem v pohodě. Ale ne, nejsi. Držíš v sobě tu hořkost už věčnost. To, že se tvůj otec neukázal, je příležitost pustit to ven. Někdy nám někdo chybí tak moc, že to ani nejde pojmenovat, ale... jde to. Vždycky si chtěla povídat. Chybí mi. Stýská se mi po mámě, moc mi chybí. Oh, Broučku. To je dobrý. Jsem tady u tebe. Po mně se ti stýskat nemusí. A vždycky budu s tebou, i když nebudu třeba přímo u tebe. Dost. Co to s tebou je? Máš ty mě vůbec rád? Promiň, ale k těm, který milujeme, se takhle nechováme. Jacku, rozhovor skončil. Ne! Teď už od toho neodejdeš. Ublížil jsi mi. Hodně jsi mi ublížil. A teď to budeš muset řešit. Vždycky jsem se svým tátou počítal. Že tu bude pro mě. Teď jdu dál. S tátou nebo bez táty.
I kluci můžou brečet. Někdy by měli. Jak se cítíš teď? Líp. Jo. Já se cítím líp. Mami, musím běžet na záchod. Tak já dojdu pro auto. Jacko, brácho, to bylo doopravdy drsný. Pěkně si to ze sebe dostal. Jak je ti? Líp jen. Já to říct musel. Gane, cítím se líp. Oh, jako fakt. Paráda, brácho. Ellie, myslím, že úkol je splněn. Co ty? Hele, jdu si dát oslavný výklus. Užij si to, brácho. O mě taky, Jacku. Jo, museli jsme napravit svoje věci. Jo, bez tvýho života bych to nedokázala. Počkej, mám tvůj totem a jsem u řeky. Dělej, už nám zbývá jen 5 minut. Portre, potřebuju tvůj soda skútr. Počkej tady, brácho. Dělej, zbývá 1 minuta. Můžem? Jdem na to. Kéž bych měl zpět svůj život. Všechno je mnohem lepší. Kéž bych měla zpět svůj život. Všechno je mnohem lepší. Ukaž. Hele, to jsem já. Koukni se na sebe. Aha. Ah, já tě miluju, miluju tě. Slibuju, že už tě nikdy neopustím. Ah. Hele, co to tady pod tím mám? Pár vrstev oblečení a ve spod plavky. Pako. Pojď, jdeme. Ahoj. Kam jdeš, teplákovko? Ahoj, Porty. Takže hodíš mě zpátky? Jo, jasně, ale mohl bys trochu povolit stisk? Jsme kámoši, ale potřebuju prostor. Jasan. Tak jo. Mami! Už je mi vážně mnohem líp. To jsem moc ráda, zlato. Já to zapnu. Ale, mami, udělám to. A od teďka už mě nemusíš tolik hlídat. Můžeš jít ven, taky si musíš užívat. Já budu v pohodě. Já vím, že jo. Doma je doma. Ahoj. Jsi v pořádku? Báli jsme se o tebe. V naprostým pořádku. Jo, rád vidím vaše hnusný ksichty. Jacku? Trenére. Tati. Odteď, tati, synu. Potom, co jsi mi... Cokoliv jsem řekl, to jsem nebyl jen... já. Poslyš. Co vaše máma umřela... Myslel jsem, že být drsný bude nejlepší, že měkost nebo city, že by jenom otevřeli...
že by se vrátila, no, ta bolest z minulosti. Ale jestli jsi myslel, nebo kdokoliv z vás, i jen na okamžik, že vás nemiluju, tak jsem to dělal špatně. Miluju vás víc, než si umíte představit. Kluci můžou brečet. Pojďte, kluci. To je rozkaz. Holky, postovala jsem momentky z party a rozhodně to bude hit. A trend ve Francii. Update. Aspen se mi už nelíbí. Je děsně povrchní. Psal mi táta, chci vědět, jak poslat objímací smajlík. Portre, díky za svolení. Rozhodně pozvu Ellie na rande. Kdo, Jack? Ne, je pro mě naprosto jako bratr. Vážně. Ale myslím, že znám někoho, kdo se mu líbí. Ahoj. Promiň. Hele, tým se udržel, ale do obchoďáku s námi jít nemusí. Jasný? Nevadí. El, omlouvám se. Byla jsem hloupá. Bývali jsme sice nejlepší kamarádky, ale nechám si vzpomínky a posunu se dál. Jestli ty taky. Dobře. Čau, Jacku. Čau, Mackenzie. Čus. Kobryhu? Tyhle mám nejradši. Už jsem jich měl 5. Učím se dělit. To je moc hezký. Jsou dobrý. Řekli mi, ať mlčím. Vážně? Jacko! Tak zatím. No jo, vážně. Ministři! No, bude se mi po nich stýskat. Kromě brahalt a soutěžích ve flusání. A mě po banánovým chlebu tvý mámy. Oh, a čaje na uklidnění, to je fakt relaxace. Ahoj, tati. Znáš paní O'Brienovou? Ellie říkala, že vede superkurzy jógy ve městě. Mami, znáš trenéra Maloje? Jack říkal, že umí dokonalý koktejl z píru. No, zdá se, že nás naše pověst předešla. Jsem Summer. A já Francis. Francis, no. Moc mě těší. Chodíte někdy třeba, teda šla byste vzhledem k těm kurzům? Já jezdím pick-upem. Vidíš, po kom to mám? Kéž by mu to šlo líp. Kéž bychom jim mohli pomoct. Tak já vás někde naberu, ať nemusíte chodit pěšky. Mažu. Jo. Vezla. S mámou budeme dneska hrát dámu. Bude to fakt skvělý. Jednou bys měl zajít, jestli chceš. Já totiž rád lidi na něco zvu, ale nemusíš. Ale jestli chceš, můžeš. Jdi! Pryč z tý žíněnky! Jdi! Kdo z vás použil deodorant? Striker. Jo, Striker. Vážně? Bývá to často ve filmech. Když trenér udělá tohle, pak holky, ten tým, podpoří trenéra, ano? Já nechodím ven, nehraju hry, nejím pizzu. Pardon. Tobě to upadlo? Jo, šipka, jedem znovu. Oh. Ahoj, El. Co je? Vyrobila společnost SDI Media v roce 2016.